Po 100 letech, kdy začala jezdit veřejná městská doprava po Hradci Králové, jsme vydali aktualizovanou knihu, která vyšla již před 7 lety. A naši čtenáři se můžou dočíst zase novější věci a aktuální věci o městské dopravě a dopravě po Hradci Králové. Díky tomu, že ta kniha vyšla, se starší a pamětníci ozvali, doplnili nějaké své publikace, doplnili fotografie. O to ta kniha je samozřejmě více cennější, více bohatší a přibyly tam samozřejmě aktuality, které v dopravním podniku Hradci Králové v posledních letech přišly, což jsou hlavně elektrobusy. Díky Danielu Dittrichovi tam je úžasná série nových fotografií hradeckých trolejbusů, barevné fotografie z roku 1977, které získal od německého Šotouše, sběratele nebo nadšence pro dopravu, který nebyl líný sem v roce 77 dojet a na kvalitní materiály to nafotit. Tak ať se vám knížka líbí, kniha bude k dostání na zákaznickém centru tady dopravního podniku a jinak vás zvu, kdybyste se chtěli přijít podívat třeba ještě s svými blízkými v sobotu ve 14 hodin na terminál hromadné dopravy, kde teda budeme téměř všichni spoluautoři a budeme tam knížku jak prodávat, tak podepisovat.